Mačkáři, tobě se budu zpovídat proč. Koukej, mazatek tě přerazím. Co jsem vám udělal? To, že chci, abys šel. Mladý pan mi poručil, abych na něho počkal. Tak si jdi na něho počkat na ulici. V mém domě by nebudeš pořád trčet jako píka v hnoji, neustále jen slídit, kde se co šustne a ze všeho vytloukat užitek. Nechci být kolem sebe pořád špiona, co mi do všeho strká nos, zrádce, co svýma prokletýma očima sleduje každý můj krok, hltá můj majetek a neustále jen slídí, kde by co ukrad. Jak morce z hadry chcete, aby vás někdo okrad? Co pak jste vůbec okradení, když kde co zamykáte na 3 západy a vedem noci to stojíte vartu? Budu zamíkat, co zamíkat uznám za vhodné a stát na stráži, kde budu chtít. Že on je taky jeden z těch špiclů, co se mi neustále věší na paty. Jenom pro Boha živého, jestli něco netuší o mých penězích. Že bys měl to rozhlásit o mě, že mám doma schované peníze? Vy máte schované peníze? To jsem neřekl ti, Lotce, právě že nemám. Ale ptám se tě, jestli bys nebyl 100, abys to ze samé špatnosti o mě rozhlašoval. Co nám potom, jestli je máte nebo nemáte? Pro nás je to pořád. Zatím mě tu budeš štvát, dej si pozor, abych ti to tvé štvaní neotloukl o uši. A ještě jednou, zmiz. No tak já teda zmizím. Počkej! Nic mi neodnášíš? Co bych vám odnášel? Pojď sem, ať se podívám. Ukaž ruku. Ruku! Na te! Tu druhou. Tu druhou? Tu druhou. Všecky. No tak si je sněste. Jiné nemáš. A nestrčil jsi něco tuhle do kalhot? Podívejte se mi do nich. Tyhle širokánské plundry jsou rozené přechovávačky kradených věcí. Věšet by